Na Czech Computeru jsem si objednal disk Western Digital My Passport Studio, který je tady vyobrazen, tady je, jak má vypadat. A ve skutečnosti jsem dostal tenhle nový model s displejem, který mě teda nějak moc netěší, protože bych radši uvítal pevný kryt. Balení vypadá tak, že si Western Digital vzal příklad z Apple s úspornými papírovými krabicemi. Tady stačí přeříznout pár samolepek a pak se nechá takhle jednoduše odklopit. I podle vnitřku to vypadá jako balení iPhoneu, které se dávají teďka takhle na vrch krabice. Tady máme samotný disk a pod ním nalezneme pár kabelů, které se teda na stránkách Czech Computeru taky ještě nevyskytují, asi u starého modelu nebyly. Máme tu teda kabel na USB, který je v tomto případě ve variantě mikro. Dále Firewire 800 a ještě redukci ze zásuvky Firewire 800 na Firewire 400. Ten nejde připojit přímo k disku, protože tam je teda ta opačná strana. To znamená, musí se připojit tady k tomuhle kabelu Firewire 800 a pak se dá připojit ke staršímu počítači. Pak je to takovýhle drobný lísteček, kde najdeme základní věci, jakože tyhle tři kabely slouží k připojení počítači. Nic zásadního. A pak už jenom papír k záruce. Stejně jako kabely, i samotný disk přešel z původní černé barvy plastu na bílou, která teda k mému počítači se docela hodí, ale nemusí to tak platit pro každého. No a pak je tu ten úžasný displej, který teda mně přijde, že na disku je absolutně zbytečný. Ten displej při bližším zkoumání vypadá jako maketa, stále si nemůžu pomoct, ale asi to bude tím, že je použita technologie elektronického papíru a nejsou to LCDčka. Uvidíme, co bude dělat po připojení k počítači. Jako první zkusím zapojit disk přes USB do Apple klávesnice drátové, která by ho snad měla utáhnout, protože co spolužáci mají My Passport Essential, tak ten do té klávesnice jde připojit. Kabel se dává logem USBčka dolů, obráceně než všechny ostatní. Pokud má kabel logo USBčka, tak většinou tam patří nahoru. Tak, disk se rozběh a dolní řádek zmizel, takže opravdu to bude funkční displej, když to tak na první pohled nevypadá. Na ploše už se ukázal USBčkový disk My Passport a pak je tu ještě zřejmě samostatný diskový oddíl se softwarem VD Smartware. My Passport je prázdný a ve VD Smartware jsou nějaké utility. Vypadá to, že to bude fungovat i na Macu, jak se chlubí už na krabici Western Digital. Dobře, teď zkusíme připojení přes Firewire a to nejlépe současně, co to bude dělat. Takže připojím Firewire a uvidím, co na to bude počítač i disk říkat. Žádná změna. Teď teda softwarově a potom hardwarově odpojím USBčko. Tak Smartware se opět objevil. A možná se softwarově připojí i ten druhý oddíl, tak ne. Tak odpojuji USBčko. Asi z té klávesnice to bude jednodušší, tak. A už je tu vidět opět Smartware.
a My Passport, tentokrát jako firewareový disk s jinou ikonou. Utilita, která se instaluje přímo z disku, obsahuje nástroj na zálohování, na nastavení bezpečnosti, na diagnostiku a některé další možnosti, ale i na nastavení popisku, což je teda ten nápis Videos 09, který se na tom disku normálně ukazuje. Myslel jsem, že to je počet videí, ale je to teda popisek, který se můžete jen tak nastavit a taky se můžete nastavit, jestli bude pozitivní anebo negativní, nebo jestli to bude bílé na černé, černé na bílém. Technologie elektronického papíru by měla zaručovat, že ten text bude stále viditelný i při vypnutém napájení. Takže ukázka přímo s diskem. Nejdřív udělám jenom inverzi barev. Teďka tam napíšu třeba fotky. Dovoluje to psát pouze velká písmena, což teda se vyžaduje k tomu pseudo LCD, co to ukazuje. Tak. Jedna z možností, které se tu také dají nastavit, je, jestli se má při připojení počítače ukazovat ten oddíl s ovladači a tak dále, který teda Western Digital nazývá Virtual CD. Zkouším na disk nakopírovat nějaká data, abych zjistil, jestli tady ten záznam o volné kapacitě se bude obnovovat, i když není zapnutá ta utilita. Když koukám, že ona je zapnutá, sice není v doku, ale je nahoře v oznamovací oblasti. A ještě jedna zajímavost na závěr. Disk je předformátován ve formátu macOS Extended neboli HFS+. Pokud ho chcete používat na Windows, tak si ho musíte přeformátovat.